Čaute lidi, vítejte u kanálu ČES. Dneska tady pro vás máme náš první unboxing a recenzi sluchátek Asus Echelon K-Mode Edition. Tak a vrhneme se na unboxing. Krabice v maskáčovém stylu a vzadu jsou další informace ke sluchátkám. Frekvenční odezva je od 20 Hz až do 20 kHz. Balení obsahuje informace o záruce, manuál k použití a přímo samotné sluchátka. Sluchátka jsou v maskáčovém stylu a jsou určena hlavně pro hráče. O zvuk se starají 50 mm neodymové měniče a náušníky jsou v průměru 10 cm. Sluchátka také hodně potlačují okolní zvuk až do 30 dB. A podíváme se na kabel. Je 2,5 metru dlouhý a je opletený. Najdeme na něm ovládání hlasitosti. Můžeme si vypnout mikrofon, popřípadně zvýšit či snížit hlasitost. Tak a jdeme na dojmy. Sluchátka velmi dobře sedí na uších, nikde to netlačí. Test mikrofonu za chvíli uslyšíte, ale určitě vystačí na domluvu mezi ostatními. Celkově od nás sluchátka získali 7,5 bodu z 10 a mohu tyto sluchátka doporučit. Tak a jsme na konci. Doufám, že se vám video líbilo, dejte like nebo dislike. Těším se na vás příště. Mějte se. Čau čau. A tady je ten slibovaný test mikrofonu. Na ukázku vám přečtu pár řádků, co napsal přímo Asus o těmto sluchátkám. Asus představil výkonná herní sluchátka Echelon K-Mode Edition, která zaujmou kromě kvalitního a přesného zvuku i svým provedením s digitálním armádním maskovacím vzorem. 100 mm polstrované náušníky zajišťují komfort při používání a izolují až 30 dB hluku.